Jezdil jsem s paní učitelkou na lanovce a teď jedu s tátou na sjezdovce. Na velké sjezdovce. Ukážeme, jak vypadá velká sjezdovka. Takhle vypadá velká sjezdovka. Od tam tu jsme přijeli a tam pojedeme. Tak. Jezdíme rychle jako tryskáči, jo? Ano. A jezdíme, jak jezdíme? Doleva, doprava a zastavit, jo? To ano. Víme. No, nedám to báčně. Tak, jedem. Ano. Zavený na velkou jízdu. Tak jedeme. Trošku tě přibližíme. A jedeme. Teď bude zatáčka doprava. Šipku, udělej šipku, šipku, šipku. A doleva. My jezdíme. Doprava. Kopec před námi. Lyžaři kolem nás. Zkus to hned pitíku, ale pomalu. Udělej oblouček doprava a doleva. Tak, ruce, tak, no to je ono. A doprava. Doprava už zatáčej správně. Ještě víc doprava, víc. Tak doleva. A zastav doprava. A zastavit. No to je krása. Šikula, srovnej si lžičky. Jde to? Tak vypuč ruku. Postav se pořádně. Ano. Tak. Připraven? Ano. Velký kopec. Ale pan Pítě je připraven. Počkáme, až přejdou lyžaři tady kolem nás a pojedeme, jo? Ano. A bude první zatáčka doleva, ano? Ano. Tak. 3, 2, 1. Pojď za mnou, tak. Takhle tam zatáčku, tam pořádně. A teď to otoč na druhou stranu, na druhou zatoč doleva. Pořádně, doprava a pořádně doprava a zastav. Úplně zastavit. No ty se šikulá. Teď jsme sjeli celý kopec a teď jedeme lanovkou nahoru. A bylo to parádní. A Pitě jezdí jako tryskáč. Pitě. Ano. A pan Lucián jezdí tak jako tryskáč. Ano. Jako dva tryskáči. A já jezdím tak jako tryskáč. Tak. A teď jsme zastavili. Jejda. A co budeme dělat nahoře? Dáme si oběd. Ona se zase rozjede. To viděl, dáme si oběd. Jaký byl zatím největší zážitek dneska? Lyžování. Jo, lyžování, jak to bomba. Metrová ekonomie, která má jeden požadovstvou. Martina. Martino, děkujeme. Právě díky vám našim posluchačům na cestách se dostáváme k případným, říkáme, že komplikacím, komplikacím z cesty příkaž ostatní. Tak nepolevujte a pokud si ne. Taky. No. Vidím, jedeš báječně. Ale taky já jsem viděl, že tam do toho nahoře je srandovní. No jo. To je. Vypadá jako točitý mistička. To je. Tak vyjedeme nahoru a pak půjdeš dolů jako velkoličas, ano? Ano. Tak jo. No krásně jedeš. Zase doprava. Dělej zatáčky, nejezdí dolů, ne dolů, zatáčky. Patriku, zatoč.